Dobrý den, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci po utkání FC Hradec Králové FK Pardubice s výsledkem 2-0, vítězství Hradce. Vítám tady hlavního trenéra Hradce, pana Davida Horejše, kterého poprosím na úvod toho zhodnocení zápasu. Následně bude prostor pro vaše dotazy. Trenére, prosím. Tak samozřejmě jsme moc spokojení, že jsme dneska ten zápas zvládli. Bylo to důležité utkání. Derby, vyprodaný stadion, skvělá atmosféra. Já musím říct, že dneska jsme vyhráli zaslouženě do toho zápasu, jsme jednoznačně líp vstoupili, byli jsme víc nebezpeční, vytvářeli jsme si tam přečíslení, hlavně jsme se tam dostávali přes ty strany. Je to, co jsme si řekli na tom tréninku a ten plán do toho utkání, který jsme měli, tak kluci prostě splnili. Měli jsme tam nějaké možnosti, v té první půli bohužel jsme gol nedali. Druhý poločas jsme se bavili s klukama, že prostě chceme, aby jsme víc přidali směrem do té ofenzivy. Bavili jsme se v týdnu o tom, že jedna z věcí, která může to derby rozhodnout, tak jsou standardní situace, takže jsme se na ně pečlivě připravili a dneska to prostě rozhodlo. Čihy krásně, nebo Krejda to krásně kopnul a Čihy prostě ta hlava ta byla famózní, takže ten zápas potom jsme dobře dohráli, protože předtím i kluci měli tady kolikrát problémy, že ty zápasy prostě vedli a nedotáhli. Já je musím dneska pochválit, protože i za stavu 1-0, za stavu 2-0 jsme tu hru prostě kontrolovali a myslím si, že jsme dneska soupeře nepustili ani do nějaký šance. To mužstvo dneska to odpracovalo a největší dík patří prostě dneska těm hráčům a skvělému publiku, který dneska tomu dalo opravdu glanc, tomu zápasu. Moc krát děkuji za zhodnocení, prosím pro vaše otázky, Jirko. Já jsem tam právě na tu standardku. To docela trvalo, než se kluci domluvili, kdo to kopne. Abyste to nějak říkali, že se zdálo, že Lukáš Vácha to nějak řídil z lavičky, nebo jak to bylo? Tak řídil to Standa Hikal má na starosti standardky, Standa to připravil, takže prostě na ně zavolal, aby to sehráli, takže jo, ten kredit patří obrovský jemu, protože opravdu to udělal skvěle a pak je důležité, aby to ty kluci dokázali zrealizovat na tom hřišti, že jo, a my jsme tam měli už jednu předtím, kdy to prostě nekopli, ale tady Krejda, fantastický kop a tak, jak se prosadil, či je v tomhle tom silný a skvělý, no. Já jsem spíš teda myslel, že už tam šel a Vašek řekl, že to kopne a Krejda šel pryč. Tak to jste odřídili z lavičky, aby se vrátil. No, tak oni, my jsme to nacvičovali, oni měli domluvený, takže prostě tam oni věděli, kdy co bude se hrávat Vence, co bude se hrávat Krejda, takže se tam domluvili nakonec to kop Krejda, že Krejda má kopací, Vence moc nechce kopat ty standardky, nebo nechtěl, takže Krejda to bral na sebe. Na tréninku mu to tam lítalo včera skvěle, musím říct, že to kopal famozně a já jsem mu říkal, ať si to nechá na dnešek a on říkal, že to zrealizuje dneska, no, tak jsem za to rád. Zeptám se na nějaký jako ten plán, s čím jste do toho šli, protože Pardubice jsou považují takový herní mančam, říkal to i Radek Kováč a přitom hráli jako dneska fakt velmi špatně i z, vlastně samozřejmě tak my jsme, z vašeho vlivu. Tak hráli špatně, protože my jsme k tomu donutili. To je třeba říct, že my jsme tomu donutili naši hrou, protože já říkám, že chválím ty kluky, že my jsme měli jasný plán a to bylo odříznout ze hry Daňka s Hlavatým. Protože ty jsou ty, kteří tvoří hru Pardubic. My jsme věděli, že Pardubice jsou silní na balonu, hráli opravdu velice dobrý fotbal, Radek nebo Kovy tam odvádí skvělou práci, to je třeba říct. Takže my jsme prostě měli nějaký ten plán, aby jsme do defenzivy působili kompaktně. Tam jsme nám prostě podařilo tyhle ty dva kluky dostat ze hry a ty náběhy a tohle to své kluci pohlídali, takže si myslím, že to dneska nás dovedlo k tomu vítězství. Skvělá ta defenziva a to, jak ty kluci splnili ten plán, který jsme měli a odpracovali to. Jste tady chvíli, ale cítil jste, že to je fakt derby? Že tady to je velký derby prostě. Jo, tak musím říct, že jo, protože se všema, co jsem mluvil, spím vlastně tady na penzionu, tak všichni ty trenéry, hlavně to musíme zvládnout. Slávě to jedno, nebo Sparta to jedno, ale my musíme porazit Pardubice, takže Volček i tady na klubu jsem to prostě cítil, takže samozřejmě jsem hrozně chtěl v tom derby uspět, že jsem ji věděl, bylo to vlastně vyrovnaný v té tabulce, nebo je to furt vyrovnaný, takže jsem věděl, že to pro nás bude strašně důležitý zápas, že teď se hraje na Spartě, takže jsem moc rád, hlavně za ty kluky, za celý ten klub, že jsme to zvládli. Asi je to důležitý tady, to prostě tak je. Je to důležitý. Já to, asi víte vy nejvíc, já to pamatuju u nás tam na jihu, ale to bylo ve druhý lze s Táborskem a vím, co to bylo a tohle to je určitě něco víc. Jo. Bylo dneska plný stadion, krásná atmosféra, takže jsem rád za celý ten klub, že jsme to zvládli. Ještě poslední věc je tam na Vaška Pelaře. Myslím, že Radek Kováč tady hrozně vyzdvihoval, že to vyhrál sám, řekl, ale hlavně mluvil o takovém tom jeho vlivu na ten tým právě kvůli tomu, že to bylo derby a že to je Radečák. Viděl jste to tam taky?
tak viděl jsem od Vaška, viděl jsem od ostatních hráčů tu touhu s tím něco udělat. To, že Venca tam má nadstandardní věci, tak s tím se počítá, proto byl tam, kde byl, měl takovou úžasnou kariéru, takže my to od něj očekáváme, že prostě tam nese něco navíc, že ty detaily bude rozhodovat on v takových těch klíčových okamžicích. Dneska odehrál skvělý utkání, ať už do defenzivy, kde měl prostě nějaký úkol, tak i do ofenzivy je nebezpečný, to víme všichni, ale já bych dneska nechtěl vyzdvihovat jenom Vencu Pilaře, já bych chtěl vyzdvihnout i ty kluky, že nám vypadli před tím zápasem tři hráči. A dneska jsme je nahradili vlastně Samuelem Nancákem, který dneska odehrál skvělý utkání, to je třeba říct. Jo, takže bych chtěl pochválit i tyhle ty kluky, že my jsme se nechtěli na nic vymlouvat, že nám někdo chybí, ale prostě ty kluci tady jsou, my jsme jim prostě dali tu důvěru, věříme jim a dneska oni ji splatili. A to, za to jsem nesmírně rád, že ten tým si prostě pomohl vzájemně a to je pro nás důležitý. A to, že tam pak jsou tyhle ty klíčoví hráči, to je ta jejich role tady. Poslední věc, máte tam mraky žlutých? No. Čtvrtý, je to problém vůbec teďka? No tak je, tak bylo vidět i teďkon, že jo, nám de facto, když to vezmu, tak chyběli tři středoví hráči, Kaštánek, Kučera, Kodeš, chybí Horák, chybí Leibl, no teď vypadne Pilář, já nevím, Vašulí nebo kdo tam má ty karty, tak Udorocký, tak samozřejmě to problém je, ale poradili jsme si s tím dneska, nemá cenu tady se o tom bavit a my musíme hledat řešení tak, jak to nahradíme. Samozřejmě nás čeká teď soupeř, který má obrovskou kvalitu, to je třeba si říct, ale zase dostanou šanci jiný a prostě ty hráči, co tu jsou, tak my jim věříme, tu důvěru mají a věřím tomu, že jí splatí. Tak úplně poslední věc, nesadíte se Silvim o něco na příští týden? No. Nebo radši ne. To nevím, tak určitě si budeme volat, určitě tam nějaké hecování proběhne, ale Sparta dneska ušla ohromnou cestu, hraje opravdu skvěle a my se co nejlíp prostě připravíme a určitě tam nebudeme chtít prodat nic lacino. Pro nás je to utkání, jako bylo tohle, my se na každý utkání prostě připravíme, víme, jaký soupeř nás čeká, uvidíme, co z toho vznikne. Díky. Jo, no a to co? Láďo? Trenére, já bych se ještě zeptal, spadnul vám trochu kámen ze srdce, protože ta tabulka dole byla hodně vyrovnaná, tyhle tři body jsou hodně důležitý. Tak jo, tak 100%. Já jsem sem přišel, jak jsme věděli, o co hrajem. Jak říkáte, ta tabulka vyrovnaná je. Pro nás dneska to bylo důležitý vítězství. My jsme už po něm šáhli i v Jablonci, kde prostě k tomu jsme měli blíž než domácí po tom vyloučení. Dneska prostě v derby Pardubice předtím vyhráli v Karvíně, vyhráli na Slovácku, takže jsme věděli, že to nebude jednoduché utkání, ale jak říkám, dneska ten největší kredit určitě patří tím hráčům, protože my spadkáme ze srdce. Jo, tak chtěl jsem vyhrát, jsem rád, že jsme to zvládli v takovémhle utkání a ještě před vyprodaným stadionem, takže co víc si přádá a tím hráčům za to moc děkuju. Díky. Nějaké další dotazy? Pokud žádné nejsou, tak poděkuji vám, poděkuji trenérovi. Mějte zatím pěkně. Tak se mějte hezky a naschledanou.